Víte, ta premiéra Beast Games, to není jen tak nějaká další soutěžní show. Ne, je to obrovská psychologická zkouška, která má fakt otestovat lidskou povahu v těch nejbrutálnějších podmínkách. A v tomhle rozboru se právě podíváme, jak první epizoda systematicky, krok za krokem, filtrovala soutěžící přes sérii naprosto geniálně navržených testů. A všechno to začíná tady. 5 milionů dolarů. Vůbec největší hlavní cena v historii televizní zábavy. Jako vážně, nikdy nic takového nebylo. Takže sázky jsou od první vteřiny nastavený na úplný maximum. A o tuhle cenu, která vám doslova změní život, bojuje 1000 soutěžících. 1000. Jen si představme tu atmosféru. 1000 lidí, 1000 různých snů, ale vítěz může být jenom jeden. Tak jo, pojďme se na to mrknout. Projdeme si, jak každá fáze hry byla ve skutečnosti chytře vymyšleným psychologickým testem. Podíváme se na chamtivost, potom na oběť, pak na tlak a nakonec na nevyhnutelnou zradu. A na konci uvidíme, co tenhle velký sociální experiment doopravdy odhalil. Takže největší hra na zemi. Co by člověk udělal pro 5 milionů dolarů? Všechno to začíná v obří aréně, která je až po strop plná naděje, snů a taky i zoufalství. 1000 lidí z naprosto různých prostředí a každý jeden z nich má svůj vlastní, hluboce osobní důvod, proč tam je. A ty motivace? No, ty nemůžou být rozdílnější. Na jedné straně slyšíme o vodních skutrech a zlatých řetězech. To je prostě čistý, nefalšovaný materialismus. A na druhé straně sen pomáhat dětem bez domova. Naprostý altruismus. A přesně tenhle kontrast ukazuje to neuvěřitelný spektrum lidských tužeb, co jsou ve hře. Tak, první test. Chamtivost. Předčasný odchod za $1 milion. Ještě než vůbec začne první soutěž, tak prásk přichází test. Přímá, brutálně jednoduchá zkouška chamtivosti a ochoty riskovat. Mr. Beast předně prostě postaví $1 milion v hotovosti. A tady je to klíčový dilema. Vzít si jistý peníze hned, nebo riskovat úplně všechno pro statisticky mizivou šanci na 5 milionů. V psychologii se tomu říká averze k riziku. No a většina lidí prostě preferuje jistou, i když menší odměnu. Je to takový ten klasický vrabec v hrsti, ale v naprosto gigantickém měřítku. Takže ta volba je vlastně jednoduchá. Zůstat a bojovat v naprostým neznámu o šanci na 5 mega, anebo stisknout tlačítko a rozdělit si $1 milion se všemi ostatními, co to udělají taky. A v tom je přesně ten háček, že jo? Čím víc lidí se rozhodne pro jistotu, tím menší ta jistota pro každého z nich ve výsledku bude. A výsledek? 52. 52 lidí se rozhodlo pro jistotu. Vzali úplatek a každý z nich si odnesl necelých $20,000. Byli to ti první, které tenhle experiment odfiltroval. Lidí, u kterých touha po okamžité odměně převážila nad snem o té obrovské. Dobře, jdeme na druhý test. Oběť, přežití jednotlivce versus skupina. Po testu individuální chamtivosti se hra dramaticky mění. Teď už nejde jenom o osobní zisk. Ne. Teď přichází na řadu dynamika skupiny, kolektivní přežití a nutnost se obětovat. A ta pravidla jsou teda ďábelsky chytrá. Každá řada, která teď funguje jako tým, musí obětovat jednoho svýho člena. Jestli se někdo neobětuje, vypadnou všichni. A aby to nebylo málo, poslední 3 řady, který někoho vyberou, vypadnou taky. Je to prostě brutální střet mezi pudem sebezáchovy a tou nutností zachránit celou skupinu. Přesně jak řekl jeden ze soutěžících, vzniká obrovský sociální tlak. Najednou to vůbec není o tom, co chci já, je to o tom, co je nutný, aby přežili ostatní. Kdo se dokáže dobrovolně vzdát snu o 5 milionech, aby zachránil 79 naprosto cizích lidí. Tak, třetí test. Tlak. Hra o soustředění a kontrolu. Od těch chaotických skupinových rozhodnutí se dynamika zase úplně mění. Teď přichází výzva, která vyžaduje naprosto odlišné vlastnosti. Individuální dovednost, soustředění a chladnou hlavu pod extrémním tlakem. A ta změna v aréně je okamžitá a prostě ohromující. Z řevu a dohadování se najednou celá místnost ponoří do hrobového ticha. Každý je sám za sebe. Soustředění jen a jen na jediný úkol. Pravidla se zde jednoduchá. Postavit věž z kostek, ale je to nelítosný test jemný motoriky a psychické odolnosti. Tělo pod tlakem uvolňuje adrenalin, což způsobuje třes rukou a to je to poslední, co tady člověk chce. A ten zvrat?
Vaše věž může spadnout, ale jestli před vámi selže 100 dalších lidí, jste v bezpečí. Právě tahle nejistota je úplně paralyzující. A výsledek? No, tlak si vybral svoji daň. Přesně 100 soutěžících s nejméně pevnýma rukama bylo vyřazeno. Tím se počet hráčů snížil na něco málo přes 600. Každý, kdo v téhle fázi zůstal, neprokázal jenom šikovnost, ale hlavně neuvěřitelnou schopnost udržet nervy na uzdě, když jde fakt o všechno. A teď přichází finální a psychologicky nejkomplexnější test celé epizody. Vězňovo dilema s vysokými sázkami. Hra, ve který se jedinou měnou stává důvěra. A jak se ukáže, je to zároveň ta nejzranitelnější komodita ze všech. V podstatě sledujeme klasický vězňovo dilema, ale v obrovském měřítku. Když všichni spolupracují, celá skupina je v bezpečí. Ale to pokušení zradit ostatní pro okamžitý osobní zisk je prostě obrovský. A celá hra je navržená tak, aby tohle pokušení neustále stupňovala. Cena za zradu se neustále zvyšuje. Začíná na $10 000, ale rychle to eskaluje až na 100 000. A čím vyšší je ten úplatek, tím silnější je pokušení a tím těžší je věřit lidem vedle sebe. Jediný člověk, jediný stisk tlačítka a celá jejich řada končí. A v řadách se horečně buduje důvěra. Lidi si navzájem slibujou, že nikdo to tlačítko nestiskne. Vznikají takový dočasný spojenectví plný naděje. Všichni se navzájem ujišťují, že jsou tým. A pak přijde zrada. Tenhle soutěžící právě zničil sny 7 dalších lidí. A jeho slova dokonale ukazují, jak rychle se sliby rozplynou tváří v tvář obrovský částce peněz. Vlastní rodina se stává tím nejlepším ospravedlněním pro zradu týmu. Takže co nám tenhle velký sociální experiment, tenhle promyšlený sled zkoušek vlastně odhalil? No, ukázal nám lidskou přirozenost v syrový podobě. Jak reagujeme na chamtivost, na nutnost oběti, na individuální stres. A nakonec na to neodolatelné pokušení zradit. A zbylo jich 493. Po téhle nemilosrdný psychologický čistce zbylo z původního 1000 jen 493 soutěžících. Víc než polovina je pryč. Každý, kdo zůstal, prošel filtrem, který testoval úplně jiný aspekt jeho charakteru. Přežil jenom ti nejodolnější, nejšťastnější, nebo možná ti nejvýpočítavější. A tak nás první epizoda zanechává s touhle otázkou. Jaká je skutečná cena důvěry ve hře s prakticky nemožnými šancemi? Když je v sázce bohatství, který mění život a šance na výhru je mizivá, má důvěra vůbec nějakou hodnotu? Nebo je to jenom slabost, která čeká na zneužití? Zdá se, že na tuhle otázku si musí odpovědět každý sám.